Proč jsme nachlazení nebo proč máme chřipku? Chřipka a nachlazení jsou zánětlivé procesy, které jsou projevem nějakého probíhajícího konfliktu. Nachlazení přichází v situacích, kdy máme všeho pokrk, kdybychom se nejradši na všechno vykašlali. Nejsou to žádné rozhodující krize, kde se projevují jinými příznaky. Jde o běžné a časté situace, které vnímáme jako přetažení. Bolí nás hlava, slzí nám oči, všechno nás bolí a dráždí. Máme plný nos a to nám znemožňuje kontakt. A dýchání totiž je kontakt. Dráždivý kašel jasně značí, že radost z komunikace je omezená. A nejradši bychom se na všechno vykašlali. Mandle mohou být zduřené, že nemůžeme ani polikat. Což chce sebekritické zamyšlení, co vlastně nechceme v našem životě spolknout. No a když nás k tomu bolí i v ramenu, tak to jen značí tíhu problému, který na nich je, ale který se nám nechce nést. Každé nachlazení ve své závěrečné fázi dává něco do pohybu a tím i malý pokrok v našem vývoji. Například přírodní léčitelství vidí v nachlazení zdravý očistný proces, kterým se z těla vyplavují toxíny. No a toxíny jsou vlastně ty problémy, které musí analogicky být rozpuštěny a vyplavit se ven. Tělo i duše by tím měly být posíleny. Alespoň do doby, než všeho budeme mít zase pokrk.